Moje jméno je Jarmila Blážová, já budu tím dnešním seminářem, který se týká evaluace vládní agentury pro sociální začleňování v romských lokalitách provádět. Jsem moc ráda, že jste přišli v tak hojném počtu a když jsem viděla seznam přihlášených, tak to vypadalo, že nás tady bude ještě víc dneska, tak doufejme, že ano. Jsme opravdu rádi, že jste přišli v tak hojném počtu a že se také různí instituce, z nich jste přišli, nebo zájmová sdružení, což je dobře, protože zejména v dnešní aktuální době, kdy se velmi výrazně a velmi často v souvislosti s nejrůznějšími demonstracemi, protidemonstracemi, útoky mediálně propírají zejména sociálně vyloučené lokality, tak je asi na místě hovořit o tom, zda je nebo není agentura v té podobě, ve které je tím účinným nástrojem, který se může snažit nějakým způsobem pomoci jednak obcím a jednak lidem, kteří v sociálním vyloučení nebo vedle těch sociálně vyloučených agenturách bydlí. Většina z vás, a proto jste přišli, víte, že vládní agentura pro sociální začleňování v romských lokalitách zveřejnila tu evaluační zprávu na konci září. Všichni si ji můžete nalézt na webových stránkách. Výsledky té externí evaluace činnosti se týkají 12 pilotních lokalit, kde působila od svého vzniku v roce 2008 a také v Litvínově, kde začala působit na základě těch událostí, které se v Litvínově staly od roku 2009. Evaluace vypracovaná firmou Sociofaktor je součástí vyhodnocení pilotního fungování agentury. My samozřejmě tady máme zástupce Sociofaktoru Daniela Topinku, který bude to ošetření a evaluaci představovat. A jenom ještě jednou vás moc prosím, slyšela jsem pípnutí telefonu, tak moc prosím, kdyby to bylo možné, opravdu zkusme ty přístroje stěšit nějakým způsobem. Čili zpráva se skládá ze souhrnné zprávy a celkem 13 samostatných evaluačních zpráv těch jednotlivých pilotních měst. To může být samozřejmě zajímavé také pro novináře, kteří se stále častěji dotazují, jakým způsobem vznikají sociálně vyloučené lokality, kdo v nich žije, jaká je ta celá anabáze a tak dále. Já bych vám chtěla vysvětlit, jakým způsobem bude to dnešní odpoledne, které by mělo trvat zhruba 2 a 2,5 hodiny, vypadat. Nejdřív dostane v úvodu slovo Monika Šimunková, vládní zmocněnkyně pro lidská práva. Pak přejdeme k těm jednotlivým panelistům. Daniel Topinka ze Sociofaktoru představí ve svém příspěvku to, jakým způsobem se zpráva vytvářela, vyhodnocovala, co bylo podstatné, co z ní vyplývá. Pak dostanou slova další panelisté, abych vám je ráda představila, Moniku Šimunkovou, o ní už jsem hovořila, vedle ní je Karel Holomek, ředitel společenství Romů na Moravě, také dnes už bohužel bývalý místopředseda vládní rády pro záležitosti romské komunity, odkud odstoupil, vedle ní je Martin Šimáček, ředitel zmiňované agentury. Teď se musela odhlédnout Daniel Topinka ze Sociofaktoru, autor té evaluační zprávy, po mé levici Ivan Gabal, člověk, kterého znáte a jehož jméno a jehož agentura byla spojena s vypracováním úplně té první mapy sociálně vyloučených lokalit. A teď přišel na poslední chvíli a včas Daniel Hůle ze společnosti Člověk v tísni. V této sestavě budeme tedy zhruba první hodinu a půl představovat a také diskutovat to, jak agentura pracuje a pak dostanete prostor vy, protože vás hodně a předpokládám, že jste přišli proto, abyste se ptali na to, co vás trápí, abyste směrem k panelistům a lidem, kteří mají co dočinění s agenturou, směřovali své dotazy, tak pak poprosíme, aby ty dotazy byly co nejstručnější. A teď prosím Moniku Šimunkovou. Tak dobré pozdní odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, vážení účastníci dnešního setkání. Já bych vás ráda také přivítala na dnešním setkání uspořádaném u příležitosti zveřejnění evaluačních zpráv, o kterých již bylo mluveno mojí
paní moderátorkou a představila bych Agenturu pro sociální začleňování a její evaluaci práce v takzvaných pilotních lokalitách, jejího působení. Agentura pro sociální začleňování v romských lokalitách je součástí sekce pro lidská práva, kterou od února letošního roku vedu. A od samého počátku svého působení v roce 2008 spadá do oblasti lidských práv pod úřadem vlády, který byl jednu dobu samotným ministerstvem. Agentura je vlastně dnes po třech letech svého působení poměrně etablovaným nástrojem vlády pro řešení problematiky sociálního vyloučení. Možná se teď budu trošku opakovat, paní Balážová to již zmínila, od roku 2008 působila agentura ve 12 pilotních lokalitách. V roce 2009 přibyl Litvínov jako lokalita 13. V roce 2010 poté přibylo dalších 10 lokalit a v tomto roce od července letošního roku opět 10 nových lokalit, které byly vybrány na základě výběrového řízení, kterého jsme se všichni zúčastnili a víme, že ta poptávka po spolupráci s agenturou rozhodně převyšovala nabídku. V tomto roce opustila také agentura prvních 6 pilotních lokalit a zároveň ve všech těchto lokalitách nechala provést podrobnou evaluaci své činnosti. Dokazuje to také otevřenost procesu fungování agentury a transparentnost, která je velmi důležitá. A možnost sdílení všech informací o činnosti agentury, která je financována také ze státního rozpočtu a z financí, které samozřejmě zajímají nás všechny, na co jsou vynaloženy. Každý rok dnes do práce s agenturou přistupuje minimálně 10 dalších nových obcí a v nich agentura uplatňuje svoji standardizovanou metodiku tříletého působení v lokalitě, založenou na mapování potřeb místa ve všech oblastech, které se dotýkají sociálního vyloučení. Jde o oblasti bydlení, zaměstnanosti, vzdělávání, oblast rodiny a sociálně právní ochrany dětí, oblast bezpečnosti a vždy jde o koordinovaný a systematický přístup k získávání prostředků z evropských i národních dotačních titulů na financování jednotlivých opatření. Protože se dnes agentura nachází opravdu ve velmi důležité fázi, ve které může čerpat a navázat na řadu pozitivních, ale i negativních zkušeností z minulosti a používat je pro současnou i budoucí potřebu v dnešních i příštích lokalitách, považuji toto setkání za opravdu důležité právě pro sdílení vzájemných názorů. K podrobnému vyhodnocení agentury má přispět právě i tato evaluace, která dnes bude prezentována. Jejíž výsledky vám představíme a společně s vámi se nad nimi zamyslíme a podiskutujeme. Evaluace, jak již bylo zmíněno, se skládá ze 13 zpráv ke každé lokalitě a ze souhrnné zprávy. A jedním z výsledků poměrně podstatných je, že agentura je nejen pracující organizací, ale i průběžně se učící organizací, která se během svého vývoje umí poučit ze svých chyb, které samozřejmě jsou spojeny s tím procesem, ale že se dovede poučit tak, aby se vyvíjela nadále tím správným směrem. A na tomto bychom chtěli i v tom budoucím působení navázat. Věřím, že kromě poučení z chyb se nám bude čím dál častěji dařit šířit i úspěšné příklady, právě konkrétní fungující praxe, příklady, které pomáhají jednotlivým lidem ze sociálně vyloučených lokalit k opětnému zapojení se do společnosti. Těchto příkladů stále přibývá, ale je důležité, a to zdůrazňuji, o nich mluvit, právě o nich konkrétních příkladech, které se podařily agentuře za roky jejího působení. Za všechny můžu jmenovat například odpovědné zadávání veřejných zakázek měst, ve kterých žadatelé vyhrazují 10% pracovních míst pro dlouhodobě nezaměstnané, tedy jeden z nástrojů, který může přispět ke zvýšení zaměstnanosti, o které se teď hodně mluví, vzhledem v souvislosti s nedostatkem pracovních míst právě třeba na Šluknovsku. Dále nově vznikající sociální firmy, úspěšná aplikace modelu prostupného bydlení, další důležitý nástroj, anebo vznikající komunitní centra nabízející terénní programy, pracovní, dluhové či jiné poradenství. Musím znovu zdůraznit a ráda bych zdůraznila, že je pro nás všechny, jak pro mě, tak pro kolegy z agentury důležité slyšet reakce a hodnocení dosavadního působení agentury i od vás všech.
To znamená od širokého portfolia lidí, kteří se zabývají touto problematikou, či s ní mají cokoliv společného. Dnes se tady sešli zástupci řady rezortů, obcí, které spolupracují s agenturou, neziskových organizací a dalších subjektů. Možná i studenti v určité míře se zájmem o toto téma. Věřím, že takto velmi široké a pestré publikum přispěje právě i k té lepší a daleko širší výměně názorů, co se týče této problematiky. Já bych ještě ráda zmínila, že se dnes nachází na takové své křižovatce nejen agentura samotná, protože je v podstatě stále ve svém pilotním projektu a bude se rozhodovat, co dále s ní, ale i můžeme hovořit o křižovatce, na které se nachází celá česká integrační politika obecně. Stále zřetelněji se zde rýsují dva proudy. Jeden, který klade důraz na dlouhodobou preventivní a individuální práci, koordinovanou práci, ale skutečně dlouhodobou s jednotlivými obyvateli sociálně vyloučených lokalit. A ten druhý, který se zaměřuje spíše na ty represivní postupy, na přitvrzení postupu vůči obyvatelům sociálně vyloučených lokalit, na větší možnosti jejich trestání, vystěhovávání z domů na okraji měst a podobně. Myslím si, že i v situaci nebo v souvislosti se situací na Šluknovsku nás všechny čeká nejen odbornou veřejnost, ale i ostatní veřejnost, velké pokračování debaty a diskuze na téma o tom, ke kterému směru se spíše přikloníme, či jak hledat tu nejvhodnější směs či kombinaci těchto dvou přístupů. Já myslím, že bude dobře, když i na toto téma zazní názory a budu velmi ráda, pokud zde zazní názory mnoha z vás a co nejvíce z vás. V souvislosti s tím je však třeba uvést velmi důležitou skutečnost, že vláda stanovila jasný směr té dlouhodobé práce, a to tím, že minimálně přijala strategii boje proti sociálním vyloučení, koncepční materiál, který vymezuje diskurs české sociálně integrační politiky právě směrem k podpoře dlouhodobějších, komplexních a převážně preventivních opatření. Na této strategii, o které zde ještě bude hovořeno, tak skoro celý rok pracovali kolegové z agentury pro sociální začleňování pod vedením pana ředitele Martina Šimáčka a myslím, že je mu nutno poděkovat za toto. Závěrem bych ještě chtěla poukázat na aktuální situaci, a to nejen v naší republice, kde se už několik týdnů, jak sami víte, o problematice sociálního vyloučení dozvídáme téměř každodenně z médií, z rozhovorů v souvislosti se situací na Šluknovsku. Poslední dny i ty události v České republice, ale i jinde ve světě, například v Bulharsku, opravdu jasně potvrzují, že neřešená problematika sociálního vyloučení opravdu může být časovanou náloží, která hrozí výbuchem, který nemusí zasáhnout jen část republiky, ale daleko větší území. Proto je skutečně důležité, velmi důležité, snažit se o koordinované, komplexní a tedy podle mého to nejzodpovědnější řešení celého problému. O řešení, do kterého se zapojí co nejvíce relevantních aktérů. A o takový přístup se právě snaží Agentura pro sociální začleňování nejen na Šluknovsku, kde jsme v posledních týdnech vykonali opravdu obrovské množství práce. A já bych jenom řekla, že ta situace na Šluknovsku skutečně dokázala a prokázala to, že existence agentury či jakéhosi vládního nástroje pro řešení situace v sociálně vyloučených lokalitách je nutnost. Já sama jsem se snažila skoordinovat aktivity na Šluknovsku tím, aby nedocházelo k tomu, že na Šluknovsku se střídá jedna delegace vedle druhé, starostové se každý den setkávají s někým, píšou se potom desatera, jak řešit situaci, ale poté se na té centrální úrovni neděje nic. Proto jsem oslovila několik relevantních ministrů o spolupráci a o možnost spolupráce s nimi právě na koordinovaném přístupu k řešení situace na Šluknovsku. Já budu velmi ráda spolu s ostatními kolegy panelisty, kterých si velmi vážím a těším se na jejich příspěvek,
pokud si i ve vaší společnosti poslechneme, jak jste s přístupem agentury, s prací agentury spokojení vy, jaké kroky a postupy byste navrhovali vy v oblasti, v této oblasti i během následujících dalších let a pokud opravdu co největší počet z vás dnes zde vyjádří svůj názor. Děkuji vám za pozornost.